Každopádně, já vás tady všechny vítám u dnešního streamu. Dneska, vzhledem k tomu, že jsme tady že tady máme apríla, máme tady speciální den, tak já se tady s vás actually nebudu jakoliv vystřelovat, jo, nebude tady nic, nebudou tady žádné vtípky, jo, nebudou tady žádné pranky. Rozhodl jsem se, že dneska zahraj StarCraft. Zahraj StarCraft 2, což je vlastně hra, která se velmi dlouhou dobu, nebo ne, nebudu říkat, že se jí úplně vyhýbám, jo. Ale je to vlastně hra, kterou jsem od toho, co vlastně vyšlo, tak jsem nikdy nehrál, jo. Je to snad 12 roků od toho, co to vyšlo. Skoro 12 roků, jestli nebyl skoro 12 roků. A nikdy jsem ji nehrál a řekl jsem si, hele, když už ji zahraju, jo, tak ji zahraju rovnou na streamu. Předtím než začneme, chtěl bych upozornit, nikdy jsem to nehrál, nevím, o čem to je, neznám lore, neznám mechaniky, neznám vůbec nic, takže asi uvidíme, jo, asi uvidíme. Já jsem hrál jednotku před 15 rokmi, budeme hrát dvojku, lidi mi doporučili, že dvojka je, bude tak se Zaklínačem, vlastně bude to podobně jako se Zaklínačem, kdy vlastně lidi mi doporučili, že dvojka, já to sleduju, jestli všechno funguje, že dvojka je vlastně daleko lepší než jednička, takže první zahrajeme dvojku. A kdyby se ho náhodou chytlo, tak samozřejmě uděláme z toho sérii a možná můžeme zahrát i jedničku, tyjo, takže to uvidíme. Každopádně, půjdeme dneska na to, vítám tady Pernu, Sinfenio, Grinzíka, všechny vás tu vítám, všichni tady vítejte do dnešního streamu. A jo, půjdeme asi na to, tyjo, hraje tady World of Warcraft hudba, tyjo, to tady za chvíličku zastavíme. A půjdeme na to, tyjo, čeká na dneska opravdu hodně zábavy, tyjo. Tak jo, vteřinku. Dobře, co to máme dělat, jo? Já se vůbec nejsem jistý. Takže kde se vás začít, jo? Co vůbec je, jo? Collection Coop versus Custom Campaign. OK. A tohle je tady kampaň, jo. Chápu to správně, tohle je tady kampaň. Mission Pass, to jsou nějaké mise, které musíte koupit. OK. Legacy of the Void, Heart of the Swarm a Wings of Liberty. Takže asi je epizoda 1, ne? Hádám správně to, že měl epizodu 1. A začneme teda tady tímto, že říkám to správně. Je to tak, čete, že je to tak. Budete mě muset tady navigovat, jo, protože vůbec netuším, co tahle hra je. Jo, o čem je. A takové. Vím, že tady jsou nějací protosové, vím, že tady jsou nějací teráni. A to je asi actually všechno, jo. Tak jo, asi klikneme na to. New campaign, challenge, for past, the story so far. Měl bych se tady tohle pustit? Asi měl. Budu potichu. Dobrá kvalita. The Zerg emerged, seeking to consume all in their path, and before long, the Protoss, a highly advanced alien race, began wiping out infested worlds, burning Zerg and Terran alike. A three-way war, unlike anything humanity had ever faced, erupted almost overnight. All the while, a human civil war raged. Marshal Jim Raynor vowed to oppose the corrupt dictator Arcturus Minsk for the betrayal of the woman he loved, Sarah Kerrigan. Ah, boys. Sarah Kerrigan. Okay. Damn you, Arcturus. Don't do this. It's done. Helmsman, signal the fleet and take us out of orbit. Kerrigan, a loyal operative, was left to die at the hands of the Zerg. But the Zerg had other plans. They transformed her and unleashed her psionic power upon the Kuprulu sector, searching for their real objective, the Protoss homeworld of Ire. The Protoss were unaware of this danger and slow to respond. Their rulers, the Conclave, had dispatched Executor Artanis to hunt for Tassadar, a commander who had refused to wipe out infested Terran worlds. They crossed paths with a dark Templar mystic, whose kind was considered heretics. To znám, to je Zeratul? Se jmenuje, myslím, Zeratul. Zeratul convinced Tassadar and Artanis that he was not their enemy. Together they rallied more Protoss from both factions. Tak kdo to hrál? StarCraft 2. Hádám, že každý, ty hrám úplně každá. Napište jedničku do chatu, proč ne? Ať vím, ty, kolik lidí to tady hrálo. His own mind was left vulnerable. From his thoughts, the Overmind gleaned Ire's true location, and the swarm descended upon the Protoss homeworld with all their might and fury. It was Tassadar who kept the Templar from extinction that day. Using the power of both the Templar and the Dark Templar, he sacrificed himself to kill the Overmind. Ire was lost, but Artanis led the survivors to the Dark Templar's homeworld of Shakuris. Dvě hodiny možno, nikdy jsem to nehrál. Okay.
The Templar were now in the Dark Templar's debt. Without the Overmind, the Swarm fractured. Kerrigan sought control of all the Zerg, even enlisting the aid of old friends and enemies like Raynor, Menx, and Zeratul. Okay. Once her rule was uncontested, the Queen of Blades betrayed them all. Billions of humans and Protoss were killed. The Zerg stood unchallenged, but to the relief of all, the war seemed to end there. Zeratul suspected the Zerg had fallen under the control of dark forces. He uncovered prophecies stating that an ancient entity, Aemon, was attempting to merge Protoss and Zerg lifeforms into an unholy hybrid, and that this evil might already have control of Kerrigan and her power. It was during this time that Executor Artanis, hailed as a hero, was made leader of both the Templar and the Dark Templar. As Hierarch, Artanis united both factions and promised to one day reclaim the glory they had lost on Ire. But such unity is only a dream for Jim Raynor. And Raynor's rebellion has counted for nothing against the Dominion's propaganda machine. Perhaps it is time for a new strategy. Perhaps it is time for a new strategy, pro novou strategii. OK. Vlastně mi, že první koho znám, kdo to nehrál. Otázka byla špatně položená, kdo dohrál Konami Miče, odpověď všichni u Hedlovička. Jako, vzhledem k tomu, jak je ta hra stará, tyjo, tak by jsem se ani tak moc nedíval. Usen Writer and Units Destroyer, takže to jsou nějaké speciální challenge, které můžeme dělat. OK. Nová kampaň. Je ta hra placená, tato je zadarmo. Čete, co tam mám dát? Casual, normal, hard, anebo brutal. Co tam mám dát? Ale možná dáme ten hard, no jako uvažuji nad tím, tyjo. Že bychom mohli možná dát hard. Já mám rád, když ty hry jsou trošičku těžší, tyjo. Brutal je asi moc, ty vole. Brutal je příliš moc, tyjo. A nevím, se chci úplně trápit na streamu, ty vole, furt a furt dokola. Právě tady u hry, kterou jako jsem vůbec nikdy nehrál. Hele, dáme tady hard, čete. Dáme tady OK. Budeme potichu. Hard je moc těžký. A to bude v pohodě. OK, je to potichu, budu potichu. Thank you.
Takže prostě glorifikovaná scéna, kde se někdo obléká, I mean, I get it. Chápu, chápu. Hell, it's about time. Tu hlášku znám, když jsem to nevěděl, ale to straight up, jo. Jsem slyšel tolikrát, jo. To je určitě stalo to, Mr. Findlay, your freedom awaits. Hell, it's about time. Oh yeah? Tak to se mi každé ráno oblíká, než na stream. Takže nejde tak, jo, to... To není tak daleko od pravdy, jako, ano, většinou na to je potřebovat battlesuit, jo, než se vrhnu toto, jo, než se vrhnu na stream. StarCraft Wings of Liberty. A tak si zahráš 5 misí, lebo dále tě hra nepustí. Je to nějak limitované, nebo něco? Jako uvidíme, jo, uvidíme, jak to půjde, jo, co tam můžeme zahrát. Ale, jako, chápu, že to asi bude nějak limitované, že tam jsou nějaký content, který si musíte koupit. To by nebyl problém, kdyby to náhle lidi bavilo, jo, každopádně, chtěl bys to zahrát. Chtěl bys zjistit, jaké to bude. A potom, kdyby vás to bavilo, teo, když vás to bude bavit, tak bychom z toho mohli klidně udělat sérii a dohrát to jako, you know, dohrát to úplně celé. Takže tak, každý by měl Vovko tak dobrý cinematik jako ST. A co měl potichu. S tím nebudu souhlasit, Vovko má daleko lepší. I Warcraft 3. Budu potichu. Aspoň pro ty cinematiky. Jim Raynor represents a clear and present threat to this dominion. He is an unscrupulous, lawless revolutionary bent on spreading fear and dissension across the sector. He and his ragtag band of miscreants have instigated open rebellion across six separate worlds. It ain't over till it's over, you son of a bitch. Okay. Adjutant, are my troops ready yet? Your forces are prepared and awaiting your orders, Commander. Uploading tactical data now. Good. About time we kick this revolution into overdrive. Jo. Takže... Okay. Vidíme tady napsat, že hrajeme na hard. Ještě napsat. Liberation Day. Destroy the Dominion Outpost. OK. Marine, General Pompous Infantry. Blablabla, to máme tady hard. Necháme ten hard, jo. Necháme ten hard. To asi jde potom měnit, ne? Chápu, že to potom jde měnit, jakože během... U jednotlivých koles to chci hrát na hard, nebo nechci. Každopádně, jo? Půjdeme na to, asi půjdeme na to, ty jo. By the way, crashne mi hra ty vole, když si tady. Já tady jenom tom minim lezu, vteřinku, ty jo. Ne, dobré, furt to funguje, ty jo, furt to funguje. Tak jo. A snažte se nespoilerovat, jo, snažte se nespoilerovat. A tady nemáme nějaké velké spoilery, jako, ano, na 12 roku starou hru, 11 roku starou hru. Ale i tak. OK. Tak jsem na Vermienu do Vovka a jich přihlížel těch tam bylo, že všichni vypadali jako sofra. Tafa. OK. Poslouchejme. Já bychom mohli jít. Já trošku poslouchat ty cinematiky. OK. Dva nemám rád. Sci-fi. OK. Nemám rád sci-fi. OK. Išnu a lách, on to nebyl apríl, fakt SEčko dvojka, fakt to nebyl žádný apríl, tyjo. Původně jsem na apríla chtěl říct, že jsem si založil svůj vlastní OnlyFans a že jsem z toho chtěl udělat jakože nějakou věc, jakože by to bylo, you know, takový vtípek to a takhle jsem si řekl, to uděláme něco reálného a budeme hrát tady SEčko, takže tak, actually není to žádný joke, tyjo, hrajeme tady dneska StarCraft 2, takže to slide units, blablabla, je mi jasné, to je to strategie. Neměl bych mít problém s ovládáním, pravděpodobně uvidíme to, uvidíme jak to půjde. ITR, vítej tady, vítej. Hele, jsou tady něco jako titulky, ne, jsem věřený, titulky. Možná budou, ty, možná budou. Hell yeah, ty, hell yeah.
Tyjo, jsem dostal nějaké tyto, tyjo, jsem předtím, jsem logoval tady do téhle hry, teda jsem dostal milion achievementů. Okay. A toto, a nevím, měl jsem si všiml, že tam jsou nějaké tyto, tyjo, nějaké ty, jak máte tady ten, to dole, jak máte to UI, tyjo, takže jste tam můžu nastavit jakože Warcraft UI, jenom jakože prostě pro vzhled, tyjo, jste můžu dát Warcraft UI, tyjo, což je velice cool. Ale vůbec nevím, kde se to dělá. Každopádně, to bude fungovat normálně, to bude fungovat jako Warcraft 3. Takže, OK. Je tady něco jako titulky, nebo to se zapíná, nebo to tady není to vůbec. Escape nefunguje, tyjo, počkej, čím se dostanu doménu. F10, jo. F10, oh my god, ty vole, to je jak Warcraft 3, no. To je jak Warcraft 3. Options. Je to nahlas, čete, otázka, tyjo, otázka. Je to nahlas, nebo to není dostatečně nahlas, tyjo, já to možná... Já nevím, jak to bude hlasité, já se nejsem jistý. Každopádně, je tady ještě něco, co byste měl nastavit. Show normal targeting selected damaged. A tady je normal, co bych chtěl nastavit, ty vole, já bych možná chtěl nastavit damaged. Life bars control groups, flare helper, to nic. Nebo always, tyjo. Hodí se tady dát always, já se sám always, tyjo, tady. To bude nejlepší, to bude úplně nejlepší. Enable enemy unit selection, takže můžete vybrat nepřátelské jednotky, OK. Window restore, blah, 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 to je asi všechno, tyjo, dáme tady accept, dáme to tam, tyjo. A return to game. OK, ty vole, vážně si připomenu, jak kdyby hrál Warcraft 3, tyjo, jak Warcraft 3. Jenom v trochu jiném kabátku, tyjo, Já jsem zvyklý, že můžu držet a oni půjdou zatím, tyjo, to úplně ne. Tohle není Lost Ark, tyjo, Tak jo, a my tady jest to chápu správně. Tak jsme teď lídry nějaké rebelie tady na zemi. Tady jsme na zemi. A fajtím proti dalším lidem. Takže tak. OK, let's go. Jdeme na to. OK, prostě střílíme, jo. Tu auto atak. Ačko a potom tu ground attack. Ha, už to vidím, Takže Ačkem můžu dát prostě útok. OK. Obedience is safety. Minx lies. OK. Takže my to spolupracujeme s těmi protosy, chápu to správně, že? Spolupracujeme s těmi protosy. Zdarec, Kýble, vítej tady. Vítej, to je pasivere. Já pasa daří. Tak, to asi nejde pravým, jo, nejde. Tady začnou prostě střelit, jo, odmocky střílet. Cool, tyjo. Máme zabili jednotku, tyjo. Jak se mi healují, se mi jednotky nebo něco? Asi nehealují, tyjo, vidím, že nehealují. Asi nemáme ani žádné special abilitky, nebo tady žádné zatím nevidím. Takže tak. Co bylo tady toto, počkat, co bylo tady žluté, co bylo tady toto? To byla budova nějaká nebo něco? Pojďme se podívat, tyjo. Já jsem nikdy nedal StarCraft 2, tyjo. Takže, nebo vůbec StarCraft, takže vůbec netuším. StarCraft je jak Warcraft 1 nebo 2. Mě to připomíná hodně trojku, jakože. Jsem se z toho hodně podobá i trojce. Tak ale jo, no, oni to jsou strategie, A chápu, že v některých smyslech jsou hodně, hodně podobné. Tak jo, pojďme se tady podívat za roh. Co tady bude. Tak jo, kde vidím třeba HPčka. Tady vidím HPčka, OK. Jo. Ten má hodně HPček, tam zabili tady, jo. Jak si můžu dát třeba více jednotek, tyjo? Let's go. Já měl trošku toto, tyhle, měl bych trošku mikromanagovat ty jednotky, tyjo. Jde to nastavovat třeba jako... jde to nastavovat, tyjo. To je hrozně cool, tyjo, to je tak ve Warcraft 3, jsem měl uvažoval, tyjo. Jestli tady jdem nastavovat tento, tyjo, jdu nastavovat skupiny. Tak, sorry, já jsem tam otazník. Jo, jakože se to je jako jednička nebo dvojka, já bych to přišel na trojice spíše, tyjo. Dvojku a jedničku jsem tak moc nehrál. Ale jo. Možná trošku víc jako dvojka, ale kdo ví, tyjo, OK. Pojďme na to. Já bych měl jít dál tady s tímto, to je nejlepší. A jo, pojďte, jen pojďte do nich. Tady máme ten dotyl a tady máme tady velký ten. OK, to zničíme. A to jsme tady měli. Nemůže to třeba explodovat u bradně, OK.
Dominion Holoborto, můžete je zničit. My víme už dávno, že máš OnlyFans, jsem ti tam, počkat, jsem ti ale už psal e-mail, že nechci tvé nahé fotky ani zadarmo. Tak jako, no to je jedno, pojďme pokračovat dál. Let's go. OK, tady mám nějaké rebeli nebo něco, OK, to asi nemůžu označit, to nejde. Tak jo, jdeme, tyjo, oh shit, ne, nechtěl bych tady toto, tyjo, oh, a já nám takhle pomáhají, OK, let's go, pojďme to zničit. A tady máme ta základnu, tyjo, tohle je jako straight up základna, tyjo, takže tak, tady to vyřeší za nás, takže to je dobrý, to zničíš, tady toto, a happy people, OK, je to trošičku nahlas mě přijde, tyjo, trošku nahlas. Kdyby náhodou ty zvuky byly příliš nahlas, či tady to vidět. Náhodou bylo příliš moc. Tak jo, to bychom měli. Cte easy, ty vole. Cta hra je easy, tyjo, je to na hard. A ta hra je úplně easy. OK. If you let him. Alright, takže my prostě vedeme rebelii, tyjo, kapro správně. Že vedeme nějakou rebelii. OK, Unit zlo 7, OK, to nebyl úplně nejlepší to mohlo to být lepší, ale hele, dáme tady continue. A jdeme se podívat dál. Toto je ta, jak se jmenuje, Sára, to je ta, ze které se stala Kerrigan, jsem to pochopil správně. Asi jo. Marsar Colony, OK. Tak, co máme tady? Moucha. Tak. OK. Zajímavé. Hello. Ty mechy vypadají hodně dobře. Vypadají mega dobře. You know, for the most wanted man in the sector. You ain't that hard to find. Okay. I had to see it for myself. Little Jimmy Rayner, the people's hero. I said, "Go back. Proč bys potom chtěl?" Tag is Finley. Okay. Nice suit. Já si počkej, ono se to stíží. Na, to bude furt jednoduché. Protože to bude furt jednoduché. Já věřím, že jo. Life sentence. What? Think you need time off for good behavior? That's right, old buddy. I'm a model citizen now. Okay. So to what do I owe the pleasure? Just a friend. To je velká moucha, nechci jim říkat, tyhle, jsou celkem velké mouchy v porovnání, to je jedno. Do you even know what the Dominion are doing out here? I'm guessing you're about to tell me. Digging up alien artifacts, old buddy. Your boy Manson's gone crazy for them. But I got a contact that'll pay top dollar for every artifact we liberate from the Dominion. A tam pěkný art na levém shoulderu. Ne, musím pochválit. 60-40. 70-30. My way. Okay. Asi hodně cinematiku. A jako to bylo i velká to trojice, to možná. Jenom Bruce. Budu trošku během nich mluvit. Každopádně. Okay. To vypadá velmi zajímavě. Co stává nějakému base buildingu, tyjo, že musím stát někam, nějakému base buildingu. Objects, OK, Tychus, ten se jmenuje teda Tychus, tyjo. A tady jsou různé věci. News, Tychus, Viking, what the fuck, Kerrigan, co to vůbec je, tyjo. To můžeme prostě prohlédnout, chápu to správně. Že tady si můžeme prostě prohlédnout nějaké věci, OK. A tam se můžeme promluvit, OK. No mercy. I busted out of my cryo freezer while they were transporting me to New Folsom. To je von. Hrajem tady Starcraft 2, ty vole, hrajem tady Starcraft 2, jak říkám, nikdy jsem to nehrál.
Nikdy jsem to nehrál, to hrál to poprvé. Takže to pro mě úplně new. But you left out the part where you walked on water. A mám hodně zkušeností s Warcraftem 3. To zase jo. Don't you get uppity with me, boy. Boy. I heard all about you becoming a big time freedom fighter while I was away. What happened, Jimmy? The war for truth and justice get too much for you. I ain't licked yet, Tychus. And I promise you, Minsk is going down, one way or another. OK, tady jsou news, tyjo. A tady je mission, tady máme přímo misi. Takže klikneme na misi, my klikneme na misi. A pojďme na to, tyjo, medic, sportru, OK. Seize the Xel'Naga artifact. OK. Tak jsem nikdy nehrál StarCraft, Michi. Nehrál jsi tak nikdy, OK. Já, jak říkám, tyjo, já vůbec nevím, tyjo, vůbec netuším, co nás tady čeká. OK, adjutant, OK. Tak jo, dáme tady, co vůbec play, play mission, jo, to je interaction. Dáme tady launch, tyjo, dejme tady launch a pojďme tyjo na to. This old outpost don't look like anything special. Keep your shirt on, son. Dominion engineer's been digging out here for months. See that crane? Chtěl bych si ještě jednou poděkovat za ten host, if you remember, Vulcanus. Jo, já s ním zahazal stíkat. Já si úplně zapomněl jsem to, úplně jsem zapomněl. Nic se neděje, tyjo, rád to tam hodím, tyjo, jako rád hodím hosta, tyjo. Vůbec nic se neděje. Time to give the Dominion a wake up call. Let's smash that base and haul that baby out of there. Okay. Let's go, kdy dostaneme? Já dostaneme nějakou základnu, tyjo, aby jsme mohli stavět, tyjo, to bylo velice cool. A program se automatically save at the key points in each mission. Okay. Tak jo, pojďme na to. Pojďme to tady. Máme tady základnu. Já o velkou, ale vlastně vezme, tyjo, tady máme základnu. Mineral Fields. Vespin Geyser, OK. Tak, co to máme dělat, tyjo? Tady máme prostě jednotky, to jsou... Takže tohle jsou prostě na harvesting, to je prostě na harvesting. Může jeden k jednomu krystal, můžu dva na jeden krystal? Nemůžou, OK. Takže to by se tak udělané. OK, to je zajímavé, tyjo. To máme teda základní budovu, to chápu. A tohle je supply depot, lover, starter, alvin, grounds, you want to move across it. To je zajímavé, tyhle. A tady máme teda toto, tyjo, tady máme teda jednotky. Takže tady můžeme vyrábět, tyjo, train marine. Potřebuji jedna, mám 16 z 19, takže to je naše jídlo, jak kdyby. To se generuje pravděpodobně tím supply depotem. Chápu to správně, tyjo, to jsou jak farmy Warcraftu 3. A tady jsou potom další věci. Additional construction options. Tady to můžu vylepšit. Počkej, takže kdybych tady tohle taky můžete těžit. Must build refinery first. OK. Kde tady stavíte, tyjo? Build structure, tady je build structure. A my potřebujeme refinery. Takže tohle je něco jako... Může více pracovat na jednom. Asi nemůže. To je něco jako... Něco jako pila, tyjo, chápu správně. Že to je něco jako pila ve Warcraftu 3. OK. Bylo tady názvu útočit, doufám, že ještě ne, tyjo. Byl bych rád, kdyby tam ještě neutočili. Teď tu máme tady vyrábět, jo. Máme tady vyrábět. Takže pojďme vyrobit. Training, tady to je. A tady je ta refinery, takže ta refinery, ty bude pracovat. Jo, a já to potřebuji 3 worky, takže já si můžu poslat, musím vyrobit jednoho workera. A budu happy people. Jo, a mě by dávat bacha na jídlo, tyjo, se týče jídla. Tak musím samozřejmě dávat bacha. OK, I get it. Můžeš vprát právě si blázen do StarCraftu, tak to je dobře, tyjo, to je dobře. By se mohl stavit, tyjo, když takový blázen. Musí být vtipné sledovat někoho, kdo to nikdy v životě nehrál. Každopádně, by the way, ta bytost tady vypadá zajímavě, tyjo, to vypadá zajímavě tady. Tady dole, jak se udělá to masku, tyjo. Jak to vypadá tady? Tady sám ta trénují, jo, tady sám ještě trénují. Takže můžeme ještě jeden tady vidím. Tam můžu vzít třeba tady z tohoto a můžu tady buildnout supply depot, chápu to správně. A to je dát nějak dolů, jo. To je zajímavé. Takže aby vám to nezavazalo. Chápu to správně, aby vám prostě nezavazali ty supply depoty. OK, tak uděláme armádu, Hrajeme to na hard, jo, takže já si vytvořím tady armádu. A potom půjdeme na to. Tak to byly hry mojeho dětstva, potom přišlo Vovko. Nice. Tak jo, pojďme tady udělat ještě další, dáme tady
I mean, you know, another one. Tady se staví tak do gridu, tyjo, to je zajímavé. Gotcha. Okay. Tak a tady tak vyrábíme další. A útočí, tyjo, opravdu útočí. Jo, actually, já jsem chtěl, okay. Whatever. Tady ta útočí. Takže uděláme si to nejvíce obráků, tyjo, a potom budeme zaútočit. Tady nemáme ani hrdinu, se koukáme, jo. Tady nemáme hrdinu, tyjo, tady nemáme žádnou hrdinu. Ale jsou tady ještě potom nějaké další budovy, tyjo. Tady je refinery, tady jsou barracks. A command center. Jo, já vlastně můžu dělat ten tech lab, tyjo. OK, tak čekáme. Čekáme, co tady? Dogu, tady máme jako doga. Může něj mačkat furt, bude to jak... Já jsem nechtěl, tyvo, to se cítím špatně. Já jsem chtěl jenom vyzkoušet. Jestli je to jak ve Warcraft 3, promiň, já se omlouvám tomu psovi tady. Já jsem chtěl jenom vyzkoušet, jestli krytři, tyjo, explodují. Stejně jak ve Warcraft 3. Nemusíte ani klikat tak dlouho, tyjo, což je dobře. Okay, dobře. To jsme se dozvěděli. A jo, pokračujeme dál. Parax, tady máme tohle. Jo, a co je tady toto? Teď to jsou přátelští, tyjo, chápu správně. Okay, tak pojďme vyrábět, já vím, že bych se mohl udělat více paráků, tyjo. Ale budu tady vyrábět supply, supply depot, dáme tady ještě další supply depot. Co je tady toto? Byl tech lab, já bych chtěl zkusit ten tech lab, co je ten tech lab? Tohle je teda vylepšení, tyjo, chápu to správně. Že tohle mě to straight up vylepší, tyjo, pouze mi to vylepší. A budu moci dělat další věci. Okay, tyjo. Tak jo. Pojďme. Tohle se tady jakože... To se dává takový upgrade, to se na to vyrobí jako další tento, jo, what the fuck. Jo, tech lab, tady to vidíme. A tady jsou mediky. Heals nearby biological units. Okay. Co to jsou biological units, tyjo? To jsou tady tyhle, light biological. Okay, takže toho healer mají mariňáky. Okay, tady máme doga, tyjo. Já ho nechám na pokoji. Jeden už explodoval, tyjo, ten to už nepotřebuje. Nechejme se ještě trošku armádu, tyjo, ještě trošičku armádu. A půjdeme asi na to. Půjdeme na to, tyjo, půjdeme tady zničit. Hrajeme to na hard, upozorňuji, tyjo, hrajeme to na hard. Takže tak. A já bych to nechtěl úplně podcenit. Můžete tady něco nastavit, jako, můžete tady nastavit Q, tyjo. A tady je toto, tyjo, okay. Jo, oni healují takhle po jednom, jo. To je zajímavé, oni mají nějaké abletky. Jo, to je heal, okay. Takže tak. Okay. Já bych to vyrobil asi další baráky, tyjo, to bude nejlepší. A půjdeme na to. Já jsem si mohl udělat trošičku více workrů, ale whatever, tohle bude stačit, jo, to bude úplně v pohodě. Baraks, hodíme tady baráky. Hele, je tohle nějak limitované tady ty mineral fieldy. Asi nejsou, ne, chápu správně. Že ty mineral fieldy ani tady tyto, tyjo, nebo počkat. Jo, tohle je, tyjo, chápu správně, že ty Vespín jsou limitované. Ty jsou limitované a ty mineral fieldy vypadá, že nejsou. Nevím, jako možná jsou, tyjo, ale nevím, že by byly. Tak jo, půjdeme na další. Proč tam mám nějaké defenzivní struktury, tyjo, co mi říká? Že tam už nějaké budou. Pojď, tyjo, vyrábej. V jednom budeme dělat mediky, v druhém budeme dělat to druhé. A já to možná overkilluji, to nechci nic říkat. Možná je to trošičku overkill. Každopádně uvidíme. Co tady toto? Selecting unit constructing this structure. Jo, takhle, že já můžu vybrat ty hlavy, jenom se klikat. To je zajímavé. Tak a to můžeme, jaké mariňáky? Můžeme ještě pár mariňáků, půjdeme do 51. A potom už půjdeme na to. Všechny struviny jsou limitované. A kde se dozvím, kolik ty mineral tady ty fieldy mají? Ty mineral fieldy, to, kde se dozvím, kolik mají HPček, nebo jakože kolik v nich je ještě. Jde se to nějak dozvědět, protože tady to vidím, tyjo, tady vidím, že je vlastně 2400, to je jako miny v tomto, tyjo, miny v Warcraftu trojice. A tady nevidím, že by to šlo zakliknout nějak. To je mineral field, tyjo, nevidím, že by šlo nějak zakliknout nebo něco. Asi nejde, ne, hádám, že asi nejde potom tím pádem. Mediky, ještě pojďme více. Já nevím, jak je ten hard těžký, to já se radši toto, to já se radši připravím, co tady toto, select army units, idle workers, jo, to je tady ten worker, tyjo, workshop, kde pak tě mám, tyjo, nebo sem, pojď těžit minerály, tyjo, proč ne, klidně pravím na to, alebo lavím, ne, počkat,
No, pojď tady, toto ty jo, pojď tady sem. No a to nefunguje právě. No, ono to právě nefunguje, to ono to právě nefunguje. Když dám pravým, tak to budu vytěžit. Ale nevidím, kolik to má právě. Jako tady to funguje, to tady to funguje. Když kliknu na tohle, tak nic. Klikám, čete, a právě nefunguje. Tak se říkám jakože, OK. Jako tady vidím refinery, to tady vidím refinery, a to je asi jenom ten Vespín, se chápu správně. Tam máme už dostatečně velkou armádu. Já si myslím, že jo, no jako, dobře, mohla by být větší ještě. Se mi líbí, jak jsou tady pakt, tyjo. Hele, máme tady něco jako, heleme se, tady mají armádu, tyjo. Tak, pojď. Mě zajímá se tady něco jako formace, tyjo, mají tady něco jako formace, ti medici zdrhají, tyjo. To je nice, ty vole, to je velice nice. Tak jo, craftíme tady tyto, tyjo. A craftíme ještě víc, ty vole, proč ne, tyjo. Více mediků, více peňáků, tyjo. Pojďme. Not enough minerals, tak nedostatek zlata. Co máme jít? Máme jít sem, rescue the rebels. Ale že jim můžeme rescuenout, jo, ok. Tak mají po útoku, mají po my můžeme tolik jednotek vzít, ty vole, tolik jednotek. To je hrozně nice. Ok, minerál pole. A tady mám rovnou toto, ok, to jsem se všiml, to. Ok, to jsem nevěděl, že tady je. Tady samozřejmě oplatí proskonat mapu, ty jo. Neměl by brát slovo armádu, protože mi zautočí, já budu úplně v hajzlu. Ale když půjdu po cestě, tak to bude v pohodě. Tady nic není. Takže jdeme pokračovat, tady máme ještě další. Kolik můžeme vzít až vojáků, ty jo? This better be good. A můžem klidně tolik, ty vole, holy shit. Tady je ta dvojka, jo. To je hodně zajímavé, tak můžu tolik vzít jakože těch jednotek. To je mega zajímavé. Haleme se, hello there. Pojďte. Minerál palet, jointneme jim tady minerály, ty jo, jointneme tady úplně všechno. A měl by se vrátit, ty jo, měl by zautočit na základnu, ty jo, už to vidím, jak tam tady zautočí. To bych úplně nechtěl. Máme plno, ty jo, máme tady plno. Já zůstanu chviličku tady. Já jsem si mohl dát tohle na shift 2, chápu to správně. A shift 1 dám třeba tu armádu, takže dám tady třeba tohle. A tím pádem můžu switchovat. Stejně jako Warcraft 3. Stejně jako Warcraft 3, to je úplně stejné. Tak jo, odevzdej tady tuhle kravinku, ty jo, a dáme tohle, dáme tady supply depot, and 1, 2, 3, funguje to úplně stejně, takže tak, maximálně počet jednotek je 200. 200 jednotek můžeš až mít, jakože, holy shit, ok, tak to je nice, ty vole, to je zajímavé. 200 jednotek, už tady musí být hodně velké ty fighty, pro mě tím pádem. Ale zase třeba vyhovujeme více možná Warcraft, jako, hele, takhle, rozhodně to překvapující to, rozhodně to pro mě něco nového. Ale myslím, že mi více vyhovuje třeba takovej tento, tyho, třeba tvoje Warcraft, protože tam je to více skromné. Chápeme se, tam je to trošku více skromné. Rebel scum, no je nás takhle hodně na to, že jsme rebelové. Tohle je ta naše, jo, to je ještě naše, tyho, to je hodně cool. Vyhovujeme, když je jich méně těch jednotek, protože ty jednotky potom můžete daleko lépe mikromanagovat. Tohle můžeme vzít, ok, tady máme baráky, tyho, pojďme tady craftit. Let's go. Tak, to bychom měli, cool, půjdeme tady vyrobit nějaké další tyto, nějaké další mediky a budeme happy people, to bychom měli. Já bych se měl vrátit, aby mě tady toto, už utočí, jako kdyby to neříkal. Pojďte. Tady si třeba nedovedu představit, jaký pain by byl micromanaging. Jako micromanaging tady v téhle hře, tyjo, musí být hrozný pain. Já jako na více profesionálním levelu, tyjo, nebo se představit. Takže tak, ty zničtej to. Pořádně ji zničte, to bychom měli. Co kdyby jsem si tady poslal ty jednotky ještě, pošlem tady toto, tyjo, máme tady ještě nějaké další, tady máme dalšího, tyjo. Si poslal, já jsem zvyklý na každou jednotku, tyjo, to je o zvyku. Tak jo, move. Pojďme move. A ještě pojďme do základny. Ne, kde bude fungovat farmy? Jo, to jsem pochopil, Tady mají bunker, ok. A mi ti naši healeri to pohybují, to je v cajku. Třeba trošku moc těch healerů, to nevím, říkám. Ale jo, let's go. No, učil jsem opatím mít víc healerů než tady jednotek. Tak, pojďte. Ok, potřebujeme něco jako hrdinu, to jsou nepříjemní, jo, jsou docela nepříjemní, jo, pojďte. Let's go. Já můžu jde potřebovat jako farmy, to chápu, jo, je to hodně věci. Podobné právě v Warcraftu. Tak jo, zničte to tady. Zničte úplně všechno. Go. Tak jo, jdeme. A zničíme jim hlavní budovu. I mean, let's go, jo, pojďme jim zničit hlavní budovu, já bych měl spíš ty baráky první, když je tohle.
to je špatné. Takže první by měl ty baráky tě, možná tady tohle. Takže vy můžete zničit ten upgrade, chápu to správně. Vím, že to je v městří, pojď sem, pojďte ještě do tohoto tyjo. Vy můžete toto tyjo, vy můžete jim zničit tamto. To je hrozně cool, já půjdu do jednoho tyjo, půjdu do jednoho. A co pak tady máme tyjo, máme tady další tyjo, pošlem tady tyto. Máme tady another one, pošlem tady tyhle sem, a jo, pojďte. Zautočte tyjo, zautočte. Let's go. A že tyhle zdí jdou snad do země a přicházet. Jo, to jsem si všiml tyjo, to mě právě překvapilo. Že vám to neblokovalo jednotky. Vy to tady opravujete, vážně to tady opravujete, běžte do hezlu, tyjo. Znám z Warcraftu, tyjo, znám zase z Warcraftu, zase kvídek, jde, tyjo. Tak a pojďte tady zničit, jo, tady zničit. To bysme měli, tyjo, to bysme měli. To já jsem si měl dát na brutu, četem. Já jsem to měl dát na brutu, tyjo, na brutální obtížnost. Tohle je moc easy, tyjo, to je moc easy. Ale já vím, že to bude těžší, tyjo, já to chápu. Každopádně, jo, tak zničit tady ty workery. Tak, zničte jeho. Tak, jedeme. No, to ještě baráky, to je asi jedno. Čete je to moc nahlas. A je to možná moc nahlas, teď si uvědomuji. Je to možná trošičku moc nahlas, tyjo. Dejte mi vteřinku. Options. Sound, tyjo, tady je sound. Kde máme tento? Sound efekty. Sound efekty jsou kurevsky nahlas. Já nevím, třeba 40%, máme tady 40%. A dobré. Tady přijde, no, trošku lepší, tyjo, trošku lepší. Já to možná ještě trošičku stiším, tyjo, dejte mi vteřinku, já to musím nastavit, tyjo, že tady více těch jednotek. Tak je to problematické, 30. Dáme tady 30. A uvidíme. OK, to už je lepší. Nemělo by to být tak moc nahlas. OK, to bychom vyhráli. A jo, co ještě překliknout, tak dobré, střílejte, tyjo. Jen to zničte, pojďte to zničit. A jo, to by jsme měli. To by bylo, tyjo, to by bylo. To by jsme vyhráli. Easy ty vole, ještě tyjo. Hrozně easy hra, tyjo, to je hrozný. Tak. CG, congratulations. Tak, půjdeme na to tyjo. OK. Uvidíme, co nás čeká. The Outlaws. OK. Mission reward, 45 000, let's go, dáme tady continue. A pokračujeme dál. Ztratili jsme pár jednotek toho, ale máte málo jednotek. Takže to je fajn, tyjo, to je fajn. A co pak tu máme dál? Mar Sara Colony. OK. Tak a teď se můžeme asi promluvit s Tychusem. Ano, prosím jít na misi. Co bylo ještě tady tohle za fotku, tyjo? The Hunt, jo. One ugly mother. It's been 4 years and you're still finding burrowed dens out in the wastelands. Well, a trophy like that's gotta fetch a good price on a black market. Okay. Up for some hunting, partner? Knock yourself out, Titus. Some hunting? Me? I've hunted enough Zerg for 2 lifetimes. Okay. Tak, to bylo zajímavé. Řekne něco ještě k té fotce tady. No asi ne, tyjo, asi ne. Máme ještě něco dalšího. Pojďme dát misi, tyjo, pojďme se podívat, co nás čeká teď. Bunker, defensive structure, able to protect infinity. OK. A to bude střílet, jo, to jsem se jako nory. Já to správně, to je něco. Jako nory. OK. Pojďme na to. Kolik to má misí, čete? Kolik má ta kampaň misí, nebo, you know, nebo ne, jak je dlouhá, to je blbá otázka. Kolik má misí? Gebažbova proti protosom, tak si to už je, to věřím. Mně je to jasné. To je jenom tutoriál, to jsem z tutoriálu. Takže tak. OK. We gotta hold out long enough for extraction. If we man the bunkers, hold those two bridges as long as we can, we just might stand a chance. Okay. 29 misí, holy shit. We're gonna have a real fight on our hands here. I've been in plenty of holdouts before. Okay. Not against the Zerg, you ain't. To je hodně, ty vole. A zase, když si vezmeme, kolik máme kampaně v Warcraftu trojice. Tady jsou, myslím, 3 ty kampaně, se napletu. Zero Hour. Okay, počkej, jo, kudence mission, zase říkal, že je to objektiv. Zero Hour, takže mám tady misi, která se jmenuje Zero Hour. Load money into bunker to provide with extra protection. Marines can still attack enemies from inside the bunker. To jsou prostě nory. Z tohoto. Co tady toto? Saramars Colonies, okay. Pojďte tady toto, pojďte tady těžit, jo. To tam. Tady potřebujeme
postavit, nechat to správně, refinery. To je začátku toho, první co bych měl udělat. A více SCCV. OK, to jo, OK. A tady teda budou točit zergové. Hold out for evacuation. Ježiš, to je defend mise. Oh shit, OK. Defend mise mi jdou, čete. Defend mise mi jdou, tyjo. V Warcraftu 3 je 5 kampaní. 8 kampaní, jako dohromady i s DLCčkem. Myslím 8 kampaní, já se nepletu. Počkat, co? Jakých 5 kampaní? 8 myslím kampaní, tyjo. Nebo. No, myslím, že jo. Pojďme, tyjo. Let's go. Dáme tady tohle. A jo. Takže teď tu máme tento. Teď tu máme prostě Underhall. Chápu to správně. Prostě tu máme toto, tyjo. Prostě máme Underhall, tyjo. Underhall a defend tady proti nemrtvým. Underhall se jmenoval, že? Myslím, že Underhall. Tak jo, můžeme už tady vyrábět něco. Můžeme mariňáky, tyjo. Pojďme mariňáky, máme tady nějaké mariňáky. Máme tady všechny pěkně u sebe. Takže jo, já jich tady vezmu všechny k sobě, tyjo. Tohle se nemůže hýbat. Hello there, dobré, že jich tady máme. Pojď sem. Tak jo. Tohle zničí, tohle chápu, že zničí. Gaspele, tady můžem, tyjo. OK. A tady je to prostě takový, tady je taková obrana, tyjo, tady je taková obrana, tak to je cool, tyjo, tím se můžete zdržovat. Místo toho tady půjdeme něco dělat. Build reaktor, auto units to by, what the fuck. Dvě jednotky za nás můžeme, jo, holy shit, ty vole, to je zajímavé. To by se měla tak asi jako první, ty vole, popravdě, ještě potřebuji více SSC, tyjo, to bude lepší. Ještě tutoriál, chápu, že to ještě tutoriál. Každopádně jo. Tak jo. OK, máme tady mariňáky, tam máme tady mariňáky. Já ji budu mít ready, tyjo, budu ji mít ready. A jo, a tohle je jako Nora, takže já můžu být unload all, salvage. Nemám někde ten returning of his manual and the gas value. OK, salvage teďka své sakra tokeny, to salvage is triggered my cancel, takže to je jak nemrtvé jednotky. Nemrtvé budovy, tyjo, nemrtvé budovy. Chápu správně. Tady jsou nějaké další věci, tak můžeme eskortnout, tak pojďme pro ní. Možná bych neměl úplně ze všema, ale you know. Možná si někdo přepadne, tyjo, kdo ví. Možná je to dobrý nápad. Jo, tady jsou zergové, tady to vidím, tyjo, pojď sem. Tak, zerg swarm, no jo, to je samozřejmě jejich větší armádou. Možná také i neoplatil moc, tyjo. Takhle, pojďme sem, vezmeme to nějaké jednotky, tyjo. To je nice, vezmeme tady minerály. A je to fuck out, to asi nic víc nebude. Tady můžeme teda se podívat dopředu, tyjo, co je. Tady už útočí. Kde pak jich mám, tyjo, tady jich mám, pojď sem. Tak, to bychom měli. Toto jsou teda turety, missile turety, OK. Nemusela by mě to zabíjet, tyjo, nemusela by mě to úplně všechno tady zabíjet, pojďte sem, tyjo. No, už nám zničí bunkr, ty vole, to je velice nice. Nevadí, nic se neděje. Co musíme ještě rozjet. Kolik to můžeme ještě minerálu, tyjo, těžit? Všude těžíme. Takže tak, OK, pojďme tady train marine. Jo, já to nemůžu mít oba dva ty upgrade, já si můžu vybrat pouze jeden upgrade, takže dám tady techla. A teď budeme mít potom healery. OK. Zdravíčko, šifty si, vítej tady. Vítej. Už se blížíte. Kud mapa jdete? Létající, tyjo. I get it. This better be good. A my jsme si měli dát nějaké jednotky tady toto, tyjo. Tady to bylo ničit, tyjo, to je v pohodě. Nějaké repéry, to nějaké na opravu bych tady měl dát, takže tak. Já nemůžu další vytvářet, co tady pošlu. Pošlu tady z minerálu, ty minerál máme hrozně moc. Pojďme tady postavit úplně mega obranu, tyjo. Co je tady ještě, tyjo? Engineering bay. Upgrades, mám tady někde postavené. Upgrady. V tom hlavně musím zorientovat, ty vole, to bude zábava. OK, tyjo. Přesto se dá přejít, tyjo, abych tady dal... jak říkáte, jo, pojďme se jí postavit co nejvíc těch kravin. A jo, aby jsme byli ready. Že tady přijde nějaký větší útok. Co je tady, co se tady se skupujete, tyjo? Zerg Swarm, OK. Já bych mohl možná toto, tyjo, mohl by možná vzít tam ty kraviny. Nope, nemohl, už tady útočí. Nebo mi to přijde, tyjo. Tady prostě vytváří takové mini základny, jo, chápu to správně. No, pojďme tady do dma. Ti tady ničí postupně. Ne, zrovna utočíte tady, fuck you. Fuck you, zrovna utočí tady. OK, to je nice, tyhle, to je další zničené. Easy. Dobré, že tady jeden vchod jenom, tady nahoru, tyjo. Ty se snaží obránit jeden vchod a bude to v pohodě. Tak, holy shit, já nemám vůbec ty healery, tyhle, ty healery. Ti by se mega bodli, tyjo, ti by se mega hodili. Tak, jo. I mean, oni nám to všechno zabili, jo, what the fuck?
the fuck, oni nám všechno zabili, jo. Je to je špatné, tyjo, to je... To je docela špatné, tyjo, to je docela špatné, počkat, já tady musím tak trénovat, jo. A já nám to všechno vyničili. A já nám to všechno zničili, tyjo, to je špatné, to je velmi špatné. Můžeš to nejo opustit, než to opustit, než to opustit. Dobře. Co to můžeme dělat? Můžeme jít do tohoto. A, můžem. Ty vole, oni nám to ještě zničí, tyjo. A já to straight up zničí tady hned mezi prvníma útokama. OK, to je nice, ty vole, to je velice nice. To je velmi, velmi nice, OK, tady můžou střílet, ty vole, což je dobré. Já to hrozně málo využívám. OK, tohle bude chtít restartovat, čude, tohle bude chtít restartovat. Tohle jsem trošičku posral, tyjo. Ono to půjde, tyjo, já jenom, you know, se musím zorientovat. Takže tak, OK. Tak jo, Big Dick, let's go, tyjo, jeden postaví tady toto. A jedeme, tyjo, máme to na hard, jo, takže to nebude tak easy, engine bay. Já nevím, jestli mám engine bay, tyjo, dáme tady tohle. A můžeme rovnou toto, tyjo, můžete rovnou vzít jednotky. A rovnou půjdeme tady pro tohle. Rovnou půjdeme tady pro ty kravinky, tyjo, ty nám můžou tady celkem pomoct. Stane zautočí úplně instantně, tyjo, my jsme by neměli. Máme tady někde ten bay, a tady to máme. Oh, útočte, come on. Oni to vážně, proč jsou tak silné ty jednotky? Proč jsou tak, OK, dobře, počkat, to byl špatný začátek, dáme ještě jednou restart. Restart mission. A ty už to bude v pohodě. Teď už to bude v cajku. My se opevníme tady v této části. Tak jo, let's go, tyjo, pošleme tady tohle sem. Si musím ještě zvyknout tady na všechno, tyjo, refinery. Co máme? Bunker, barracks, engine, nic nového, missile, supply depot, jo, jako všechno známe. Můžeme třeba tady tohle vylepšit. Jo, spíše tento, tyjo, spíš útok. Když budu dávat do bunkru, tak spíše útok tím pádem. Tak, a tady můžeme teda dělat mariňáky, tady vrbíme mariňáky a tady si dáme techlap. Hned jakmile budeme moci, tyjo, nevíme, to půjde. Tak si tady dáme techlap. OK. Who wants some? Tady máme ještě další, tyjo, vidím, takže popneme to sem, tyjo, čtyři popneme sem. A fan, tyjo, necháme jich tady za tímhle. Tak a jo, potřebujeme tady techlap, jo, potřebujeme techlap. Chtěl by to ještě poslat tady dalšího, takže víte co, pošleme tady SCV. SCV, tady máme co nejvíce tohoto, jo. A kuku. Tak jo, počkejme. A jo, happy people. A jinak, jak se máte, že to jak se máte? Jak pak se vede? Žena, používej tlačítko A na místo pravého klikání. Jo, to je útok prostě, že overall zautoč jako na zónu, chápu. Chápu. Tady už útočí. Here they come, lock and load. Tak jo. Jo. Ten Mugler je hodně dobrý, tyjo, jako holy shit, jo. Ten je hodně dobrý. Kdopádně, you know, je tady potřeba support, Aby to ještě vyčistili. OK. A my tady můžeme potom tím tady pádem opravovat. Já bych možná ztratil tady tuhle část, já prostě to opevnil tady, tyjo, protože mi to daleko lepší. Pojďme ještě vyrobit tady další SCV, tyjo, to bude nejlepší. A budeme happy people. Budeme mít plnou tuto. Takže tak. Not enough minerals. Tak. To je tady toto, tyjo, to je tady tohle se napletu. Proto si zabehneme. Až budeme mít trošičku více jednotek tady. Who wants some? Tak, hele, ty missile turety jsou pouze proti létajícím jednotkám. Tohle je proti létajícím jednotkám nebo i proti normálním. Longbow, missile, weapon speed, targets air. A jo, dobře, jenom proti létajícím. OK. Tak jo, já bych tady dal toto, mám tady baráky, mediky, mám ty chlap, nemám ty chlap, já jsem retardovaný. Reaktor, two units simultaneous, nemůžu mluvit, jo. Dáme tady toto, to bychom měli. A dáme tady útok, tyjo, to bylo úplně nejlepší. Kolik jim to zvýšit, jo. My jsme udělali nějaký warp ten, jakože, rychlé stavení, teda, cože? Tak jo, pojďme. Let's go. A ne, tady teda opravuje to, ten tady může v pohodě opravovat. Takže úplně v cyklu, to úplně v cyklu. Nejde zase do útoku, nejde zase sem, to není to potřeba. Tak jo. OK, hele, budeme tady v základně to, nebudeme teď nikam pospíchat to, nebudeme dělat na kraviny. Tak jo, prostě budeme defovat. Prostě budeme defovat. Až 16 minut, to je v cyklu. Tak jo, bunkr, jak to vypadá, to je sám postupně vyrábí.
Je tady ještě někde, kde není? Tady ještě nemáme jedno, tyjo, tady dáme ještě jedno SCVčko. A co znamená SCVčko, tyjo? Proč je to zkratka? Tady je researching, tyjo, tady máme researching. Já bych potom možná tady začal připravovat tady nahoře, tyjo, to bylo tady nejlepší. Is under attack. To jsou tady tyto, To je tady tohle, to by mohl trošičku tomu pomoct, jo, to by nebylo úplně odvěsit. Tak jo. SCVčko, kde jsem se to SCVčko, to jsem zapomněl. Jo mám, tady ho mám, tady ho mám. Co možná dám jako... Takhle. Možná takhle tyjo. A ten můžu teda opravovat, ten bude opravovat, tak to je velmi, velmi cool. Já bych si ještě dal tady tohle tyjo. Já bych si to ještě zabarikádoval a dal tady supply depoty. A já to nemůžu dát sem ty vole, to je hrozně otravné. To je hrozně, hrozně otravné, to jsou nějaké... No kde se nedá budovat jo, samozřejmě to. Takže tak. Já bych tady postavil další. Já bych tady postavil více tyjo. Kdyby bylo potřeba. Tak a tady můžeme nakraftit dvě zaraz, to správně. Dvě zaraz, už to vidíme. Mediky. Píše mediky potřebuju tyjo, spíše více mediků. Daleko, daleko více mediků. Not enough minerals. Tak jo. Tady budu se musím probit přes ten zerk svarn, kdybych něco chtěl. Tady je další útok, tyjo, tady je další útok. Takže tady se připravit, pojďte sem tyjo, pojďte sem. I see. Já vidím tyjo, já vidím. Ty běž opravovat tyjo, ty běž opravovat. To je dobré, to je dobrá strategie, pojďte opravovat tyjo. A jo, kukukul tyjo, to bychom měli. Tohle mezi tím budeme mít na shift jednice. Happy people tyjo, happy people. Tady jsou pro nějaké další tyjo, nějaké další jednotky. A to mi přijde jako úplný tento. Jako úplný bait ty vole, jako úplný bait. Takže asi tak, máme tady mediky tyjo. A pojďte sem. Pojďte i tady dohýlovat. A my bychom tu udělali více, ale jako více bunkrů, tyjo. Tak, kde, počkat. Kde to bylo, počkat, bunker. Jo, defensive structure, tyjo. Ne, počkej, já jsem postavil špatné, já jsem chudák, ty vole. Bunker jsem chtěl, ty vole, chtěl jsem bunkr, nebo jsem postavil špatné, tyjo. Bunkry chcu. I mean, kam to dáme, ty vole, dáme to sem, tyjo, proč ne? A to třeba sem. Další útok. Tady to bude asi pravděpodobně celkem bulletu, jenom teď jako provovat. Pojďte. Neníčte mi to, neskoušej to ničit, dobré. Dobrý to. Ty bunkry si musím udržet, jo, To je evidentně důležité. Tak jo, a medici, jo. Proč medici nemůžou healovat třeba budovy, to by se hodilo. Jo, ono to hoří, takže ono to se zničí. OK, tak to jsem třeba vůbec neviděl, takže to funguje takhle. To jsem třeba vůbec neviděl. OK, I mean, pojďme udělat další. Pojďme tady dát další, to se hrozně oplatí, jo. Takže pojďme dát. Jo, takže když to začne hořet, tak to prostě musím opravit. Musím to opravit. Jinak je to v hajzlu. Rescue Rebels je bonus objective. Hold out for the evacuation. OK. No, my ještě nemůžem, tyjo, my ještě rozhodně nic nemůžem, tyjo. Jo, ale já potřebuji více na více jednotek, tyjo, na více jednotek. Takže to potom vyrobíme. A já bych mohl tady dvě použít, jo. No, posám, dej to tam. Já bych si tady mohl dát nějaké ty bunkry ne, tyjo. Supply depoty, tyjo. Více supply depoty. Dáme to sem, tyjo, popneme to sem. Tak jo. Co říkal? Our allies are being attacked. Base is under attack. To je špatné. To je velmi, velmi špatné. OK, to dáte, ty vole. OK, tohle bude celkem těžká mise, ty jo. Hele, jde to nějak ukládat nebo něco? Jde ve StarCraftu, ukládat, nebo to nejde? Hádám, že nejde, ty jo. A tam se kdyby náhodou, ty jo. Tak, tady máme 4 teda, ty jo, dáme to sem. A já bych tady získal nějaké jednotky k tomu, teorie by na hlubo nebyla, zrovna se nedíval, to bylo prostě retard. Tak, takhle tyjo, dáme tady toto, dáme tady supply depot, engineering bay, bunker, účko, dáme tady bunkra. Tak jo. A ti tady prostě mají tento ty vole, ti tady prostě mají spoustu těch kravin. Tak, těch kravin tyjo, takže tak. Tá, co pak tu máme dál tyjo, máme hodně celkem tohoto. Máme celkem hodně surek, máme to něco nového, nemáme, ok. Tady je ten armor potom, ty, jak jsme si udělali to vylepšení. Not a problem. 4 dáme do tohoto, tyjo. 4 dáme do vničku. Běžte tam, tyjo, běžte tam, ať útočí se tady. Neútočí, tam se připravili. OK. Proč ne, tyjo, proč ne? Buja. Je to ukládat, jmenuje velké tlačítko. Je tady save.
Zero Hour. I mean, je, yeah, můžeme dát save. Save nám tady. Tady tohle, tady útočí, tyhle, tady útočí. Co říkal, tyhle, co tady útočí? Tady ti parchanti útočí, tyhle, tady útočí. Oni útočí tady i zleva, jo, holy shit, jo. To je příjemné, tyjo, to je kurevsky příjemné. Jo, a teď to musím teda opravit, jak to bude úplně v háji. No, já to nemám úplně čím opravit, tyjo, abych mohl sem, tyjo, rychle. Můžeš vyjít, pojď sem, tyjo, pojď sem. Jo, oh, ok, já jsem zničil, než to chtěl udělat, tyjo, nevadí. Pojďme udělat další, tyjo, vůbec se neděje. Build missile turret. Missile turret. Já nevím, jestli budou chodit s turma, můžeme toto, můžeme missile turret. Ok, tak jo, to bychom měli to by bylo, dáme tady další. A jo, to já jsem se mohl lépe nabindovat ty věci, ale to je jedno, tady máme toho volného. Tady útočí, tady je to úplně v cejku, tady mám celou moji armádu, takže je na útí celkem. Jo, pane, mají asi šanci, tyjo, ty pojď sem, ty to pojď opravovat. Rozhodně budu chtěl opravovat, tyjo, rozhodně budu chtěl opravovat, zergové, tyjo, nice, nice, nice. Tak, já tady pojď i zergům, pojďte. Is anyone out there? Tak, 8 minut, jo, až už jenom 8 minut. 8 minut, jo, 8 minut, ne. Opravíme tady tohle, jo, opravíme se tady toto. Fuck me, to je tak debilní mechanika, jo, to je tak malá mechanika. Já se rozumím, pošlu ještě dalšího worka tady na minerály, protože nevím, jestli tady chybí. Takže to si pošlu sem. Tak, cool, jo, cool, vedeme tady nějaké mariňáky. A můžeme nějaké mediky, můžeme tady medika. Takže let's go, jo, ok. Ten to opravil, to je v cajku. Tady jsou všude čtyři, SCV, počkej, kde mám ty moje? Jo, ne, pojď opravovat, rozhodně pojď opravovat. Tak, opravuj tak, tyjo, opravuj tady, že do toho útočí, tyjo. I tak opravuj, a to ne, to neopraví, to se nepodařilo. Nevadí, nic se neděje. Tak, jo, ou. Ok, tady něco vystřelilo. Zajímavé. Who wants some? Mě tady zbytečně ničí ty bur... Co jsem chtěl říct, burgery, tyjo, bunkry, co jsem chtěl říct, to je jedno, pojďme tady sem. Tak jo, cool, tyjo, 7 minut čete, 7 minut, hádám, že to bude nějaký velký push, ale to bude v sajtu, tady něco dopadlo, co to je, to jako tam spavne něco. Jo, to tady spavne ten zerk z kravinu, oh, ok, se nezničilo, oh, ok, já tady bombarduji to nějakým kravinama, ok. Jo, is being attacked, já vím, tyjo. Co je tady teda? OK. Tak, dáme tady tohle, tyjo. Potom tady toto. A jo, heavy people. Dáme tady nějaké jednotky, tady je více, tyjo. Pojď sem. Chtěl bych si vzít to SCCV, tyjo. Je tam další, ty útočí. Tady další vidím. Jo, vy se o to postaráte, to je v cajku. Já tam mám prostě velkou armádu, tyjo. Velkou armii, když všechno začne jít do hajzlu, tyjo. Řekněme to takhle. Tak jo, select army units, tady jsou army jednotky, tady máme tohoto týka, takže s tímhle půjdem. A s tímhle bychom tady něco toto, jo, s tímhle bychom tady postavili třeba missile turret. Klidně můžeme další to, není to problém. Kukuku. Tak jo, tady se kraftí pod vodou, tady dáme mediky, tady dáme více mariňáků, jo, hodně mariňáků je potřeba. A velký útok, jo, takže pojďte, co se bojíte, oh shit, ok. Zase bacha. Tak, dobře, ok. Oni ubírají ty vole, oni berou jak kráva. A je dobré se schovat za ty budovy. Naměnuji si skupinu, mohl bych. To mám na jednice, tady mám toho workera. Tak, co tady tyhle, měl bych je ničit? Ty zerg spawny, jako asi měl, ne? Asi měl. Hádám, že měl, už pušujeme, tyjo, pušujeme dál. Se prostě já spavnují, ok. Tak, já půjdu radši zpátky. Zabijte mi ty jednotky, healujte, pojďte zapytají tohoto, oh, ok, zabijte mi stejně jednotku ty vole, fuck me. Nevadí, rescue the rebels, to už neuděláme, to už se vám nepodaří, jo, protože nám některé zabili. Ok, tohle jsem si mohl ještě nabindovat ty vole, na trojku. A plus toto, jo, tohle by jsem si mohl, aby mohl krát. Ok, zdá se, že zachránil rebely. Pohoda, oh shit, tady je další, pojď sem, zkus opravovat, ne, on je někde vzadu ty vole, ok. Tak nic, nám to vždycky zničí ty vole, vždycky mi to zničí. Hrozně špatné. Hold out just a little longer, barracks. Bunker, I mean, you know, můžu tady ještě něco tyjo, tam nám spadlo tyjo, já to vidím. Já nevím, já dáme třeba sem tyjo. Čtyři minutky, to bude v pohodě. To bych neměl říkat, nevadí. Tady tohle teda automaticky zničí, nebo ne?
OK, tady nám nič nějakou tento, to je nějaký neutrální věc. Alright. Na rebeli kašleme. Na rebeli sereme, to, na rebeli sereme. Na ty úplně kašlem. Ty nebudeme zachraňovat. Dostali se od takové špatné pozice, to je to, je to jejich problém. Tak you know. Co já mám s tím dělat? Tak, pojďme. Who wants some? A schovat se teda za ten bunkr je dobrý nápad, evidentně. Jak já bych se reálně schoval tady za ten bunkr? Tak, jako já reálně bych se schoval klidně sem, tyjo. Jako to je jako daleko chytřejší věc, tyvo, jako daleko chytřejší věc. Než by tady, ty vole, než by tady. Protože mi to jako daleko, daleko lepší, tyjo, pojďme tady sem. A jo, chtělo by to dát nějaké tyto, nějaké opraváře tady, tyjo, možná pár, který dáme, tyjo. A my byli ready opravovat, my se tady dáme další SSVčka. Je to při jako hrozně blbé tady to držet, jo, držet to takhle. Že to může mít všechno takhle velkou armádu, chápeme se. Můžeme tady mít big army, proč jsou ty medici vepředu? Proč jsou ty medici vepředu? Proč jsou ty medici vepředu, tyjo? Nevím, co děláte vepředu, ale pojďte dozadu. Jo, no, tohle je daleko lepší, tyjo, na 100%. A jo, cool, tyjo, cool, jsme chtěli, tyjo, tady sám vlastně kraftí. Tu máme ty SSVčka, to máme na dvojku, tyjo, to máme tady pod tím. Krafteme to, nebo krafteme tu, jo, ale co tady dát ještě další. Hello, hello, už jsou i tady, tyjo, už jsou i taserkové. Radši tady toto, radši budeme tady, tyjo, to bude daleko lepší, to přijde jako daleko, daleko lepší nápad. Tak, zničí nám supply deposit, jo, to je špatné. Kdyby budeme věřím, že toto, tyjo, znači, ale rádi tak, jo. True, hrozně true, tyjo, hrozně true. Tak, zničí to tady, tyjo, tady zničí. To mi zdá, že to zničí hned, tyjo, nejsem si jistý. Ale jo, že to prostě instantně zničí, ok, ok, ok. Pojďme tady sem, tyjo. Zakempíme tady tyto, tyjo, to bylo dobře. A tady jsme prostě, tady jsme opevnění, tyjo, tady jsme opevnění. Tady nemají šanci. Tak jo, další, to útočí další. Come on, supply depot. Tak, pojď. Pojď, tyjo, pojď tady vyrobit. Tak, to bude nějaký velký push, tyjo, už to vidím. Jop, je mi to jasné, tyjo, je mi to jasné. Že tady bude nějaký hrozný push, máme tady nějaké tyto, tyjo. Takže by to mělo být v cyklu. Pojďte, tyjo. Asi se schovejte radši, you know, běžte zpátky, tyjo, běžte zpátky. Jop, teď už tady jedou bomby. Teď už tady jedou bomby, tyjo, to už tady jedem. Takže tak, tyjo. Co říká Hold, tak nebo co? Ty tady na to kašli, tyjo, víš ty co? Hold, tyjo, hold, ty tady opravovat. Pojď radši opravovat, tyjo, pojď radši opravovat. A my jsme tady, tyjo, my jsme tady. Já, yeah, give me orders. Takže tady budou prostě spam tady, těžký spam. Velmi těžký spam. OK, to je v pohodě. Zatím je to v cyklu, zatím je to v cyklu. Ale nechoďte nám moc dopředu. Nechoďte moc dopředu, tyjo, děláte píčoviny. Nechoďte moc dopředu, nechoďte moc dopředu. Tak, OK, tady bombí, tyjo, a půjdu ještě dát sem, tyjo, prostě. Jo, tady už to trošku těší, tyjo. Na ten hard je to trošičku těší. Bude záznam na YouTube? Chtěl bych dávat rozhodně záznam na YouTube. Tak jo, zatím padá v pohodě. Tím se zdá, že v pohodě, tyjo, zatím se zdá, že v pohodě. Takže pohodička, tyjo, pohoda, tyjo, tady máme připravené krafty. A vy už běžte do hajzlu, já už více minerálu nepotřebuji, já už mám nastavené, tyjo, nepotřebuji nic více. Vy pojďte tady opravovat. OK, 27 vteřin čete. 27 vteřin, hele, když to bylo tady posát po jednom, tak jim to asi nevíde. I když, oni tady mají nějaké turety, OK, zajímavé tyhle, zajímavé. Pohoda, já bych tady mohl. No tady tohle opravit, jestli tady cápek přežije. No, OK. Tady jeden to opravuje. Dobře, pojď sem. Dobré, pohoda. Pohoda, úplně easy mi se čete. Úplně easy mi se. První průchod. Ubránili jsme Underhole, teda. špatná hra. Dobré, tyjo. Tady je úter, teda. Tohle není varka. Dobře. Tady máme nějakou loď, tyjo. Tady máme nějakou pořádnou loď. Která nám evidentně přišla na pomoc, když trošku tady zbombila toto, trošku se trefila do nás, jo. Nic se neděje, my to odpustíme. Každopádně, jo. Cavalry is arriving, let's go. Doslova jako tento, Hyperion. To je jako ta loď, se jmenuje Hyperion. To je doslova jak obrana Underholu, tyhle, teď si pamatuju. Obrana Underholu, to říkám správně, z Warcraftu 3. Tak je jedna z bezkých misí, kde se musíte bránit. A je to úplně stejné.